Kde jste, monstra? Jsem na vás ready. Jsem ready! Budu tady psát dole, kolik jich je zabitých. Zatím se mi to ale nedaří. Je tam už někdo? Zombík? A, skeleton? Tak pojď. Ale ještě další pravidlo. Musíte zabít osobu z třetího pohledu. Kurňa, běž. Ano, tohle je pravidlo. Musíte zabít z třetí osoby. Jak začnete první zabití od té, jak z jednoho zabijete, už nesmíte třetí osobu vypnout. Takže, to by byly dva. My jedem. No! Tohle se počítá jako kill, nebojte. Prostě jejich úkol zabít co nejvíc. Můžete se healovat, ale prostě jejich zabít co nejvíc. Chcípni. Dobrý. A ještě, že máme ty zlatý jablka. Ano, můžete používat. Tady jenom o tom, ať jich najdete a zabijete co nejvíc. A to venku. Vítěz dostane odměnku. Ale to řeknu, až skončí tahle noc. Takže jdeme dále zabíjet. Jak už tu nejsou, tu bude málo kilo. Pavoučíci, pojďte. Pardon, že potahuju, sorry, moc se omlouvám. Je to neprofesionální, já vím, já se chci snažit mé videa na profesionální úrovni, kurňa drát. Zombíci. No tak pojďte všichni, všechny vás zabiju. Kurňa, ta třetí osoba, to je něco jiného, tej ne? Kafíčko. Tak. Monstra se počítají jen spiderové, zombíci, creepři, nic víc a skeletoni. No tak, kde je někdo další? Zabíjet, dnešní výzva, prostě zabít co nejvíc. Monster. Nevím, kdo mi to psal, ať to udělám, ale je to dobrá výzva. A já přidávám k tomu, aby vy jste udělali svoji video odpověď. Ale řeknu vám, k jakému partu, až skončím. Kurňa, tady jich je. Tady jich je. Tady jich je. Kurňa. Další mrtvý. Au. No, další mrtvý. Nevím, kolik už jich je, bude to napsané dole. Kurňa, tohle se taky počítá jako kill. Takže. Jdeme dále. Musíme nacházet zase další. Creeper, jdeme na něj. Zmizní krávo, vůbec mi nezajímá, že ještě se na mě vysereš. No, to bych nechtěl. Tak. Kam zmizel creeper? Tady je creeper? Kurňa! Zase vybouchl. To se mi nelíbí. Třetí osoba, to je paráda. Žádné lítání, nesmí se lítat. Schválně, jestli zvládnete zabít tolik jako já. Kurňa. Vůbec to nezvládám, vůbec to nezvládám, vůbec. Rychle. To jde i o to přežít, i když se zlatými jablky by to neměl být problém. Na tuhle výzvu musíte mít přidaný too many items, nic víc. Nic míň. Too many items prostě. Běžte si klidně v bronzovém brnění, mi to je jedno. Musíte být akorát v osobu, v pohledu třetí osoby. Který aktivujete s mačnutím F5. Takže se mě zase neptejte. Hele, Flankane, ty vole, čím můžu aktivovat ten pohled z třetí osoby? Zdravím, pane nerde, aktivování z třetí osoby můžete kliknout pomocí tlačítka F5. Ty vole, a kde je to tlačítko F5? Je to na klávesnici. Ty vole, počkej, já myslím, že to v klávesnici, to co říkáš mám, ale kde to tam je? Najdeš to zhruba nahoře. Ty vole, já tady mám nějaký PRTSC, Skrovlock, SC a nějaký F. A nějaké číslo, co mám zmáčknout? Pane nerde, prosím, zmáčněte F5. Jak vypadá pětka? To už pak neodpovídám. Kurňa. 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 Kurňa, já mám lopatu, ne, to, tím je nechci zabít. Dostávám na čečeť. Chcípni. Tak.
Ve svém videu nemusíte psát svoje skilly, jenom třeba, když u toho budete mluvit, tak říkejte 1, 2, 3, 150 tisíc, over 9000. A tak prostě. Nezáleží jak na kvalitě videa, jenom na killech prostě. Ale aby to šlo vidět, aby to nebylo v 8-bitové video prostě. Tak. Nevím kolik, vůbec nevím kolik mám teď killů, ale řekl bych, že už přes 9000 určitě. Tak, další mrtvý, teď to jde dobře. Hele, Fly, a kde stáhnu ten Minecraft? Já jsem Minecraft nestahoval, já jsem si ho koupil, když byl ve fázi alfa. Ty vole, teď to bylo. Když byl ve fázi alfa, tak byl slevněný na 10 euro. Kdo by za to nedal pouhých 10 euro za takovou skvělou hru? Kurňa, já nemám helmu. Ty vole, už dochází i to. Tak teď se asi zdržím. Shift, shift, shift. Tak. Tak. Rychle už po mě jdou. Kurva drát. Ne, já nechci s nima bojovat zlatým jablkem, ale mým mečíkem. Vůbec nevím, kolik už jsem dal killů. Tak. Máme čas si to změnit. Dotrače s ním do odpadkového. Hele, Fly, prosím tě, a kde stáhnu ten Too Many Items? Too Many Items si stáhnete, neboli podívejte se na můj tutoriál, který jsem udělal. Stačí na můj kanál, jít do seznamy videí, pak tutoriály a tam si to už lehce najdete. V budoucnosti uvažuji, že budu dělat i tutoriály na Sony Vegas. A otázky jako, hele, Fly, kde jsi stáhl Sony Vegas? Na takové otázky už neodpovídám. Prostě, ty vole, já z toho ještě udělám FAQ video, Frequently Asked Questions, neboli často kladené otázky. Ty vole, já už vím, jak tohleto edituju v Sony Vegas, vůbec mi nebude bavit psát ty čísla. A ano, už je skoro noc, až bude slunce úplně nahoře, tak v tom případě to už to končí. Ještě není, ale slunce úplně nahoře, ještě ne. Takže to ještě můžete pořád zabíjet. A jestli chcete, můžete u toho mluvit, u těch video odpovědí, a nebo to psát, když u toho nebudete mluvit. Kurňa. Už je to úplně nahoře, slunce. Ještě úplně nahoře není. Ještě se možná objeví nějaký monstra, creepři. Tam jsou ještě dva zombíci. Ty vole. Ne, ještě tě stihnu zabít, ještě nehoř. Super. Hořící už nezabíjejte, to už je mimo pravidla. Slunce ještě není úplně nahoře. Ne. Creepera. Na hořící kašlete, ty nezabíjet. Ještě můžete zabíjet creepery, dokud slunce není úplně nahoře. Potom už je konec. Už je skoro nahoře, myslím, že už je. Tak poslední creeper. A konec. Tak ještě jeden. A teď už konec, tam to ukážu. Takže nevím, jaký byl můj počet killů. Takže prosím, jestli... Ne, prosím, prostě dávejte video odpovědi k tomuhle partu. S tím, co jsem dělal já. Takže, jak začne noc... Vzít si brnění, dát si osobu z třetího pohledu. Omlouvám se, nějak se mi teď možná stalo, nevím vůbec, co to bylo. Kurník! No, tak teď už budu v první osobě. Takže, video odpovědi k tomuhle videu, snad víte, jak se dávají video odpovědi, natočte video, uploadněte ho na YouTube a dejte ho jako video odpovědi k tomuhle partu, název si dejte, jaký chcete, třeba z flygun.cz, výzva, číslo 1, nebo prostě výzva, kurňa, to je tak divné, to se aktivuje nějakým tlačítkem, F8, jo, flygun.cz, Minecraft, výzva, a dát ho jako video odpověď k tomuhle videu a řekněte na konci, nebo prostě během toho, mluvte u toho třeba a řekněte, kolik jste dali přes ten večer killů. Pravidla řeknu ještě jednou, večer si dejte pohled třetí osoby, vemte si, co chcete za zbraň, nesmíte lítat,
zabíjet prostě co nejvíce a jak už jde slunce úplně, jak bude už úplně celé vidět, tak konec. Dejte to jako video odpověď a jestli kdo bude mít nejvyšší počet killů, první dva dostanou speciální odměnu, ale tu odměnu vám řeknu, až budou ty videa, ale můžete se na to těšit. Takže dávejte video odpovědi a já za týden nechám vám týden na to, a abych vyhodnotil, abych viděl vaši snaživost a já se půjdu pouštět do dokončování televize. Ještě tady ukážu, jak to doopravím, protože tady to asi nemá vůbec co dělat, to se tam nehodí. Přesně tak, to se tam nehodí. Takže pravidla znáte, dávejte video odpovědi k tomuhle tomu partu a zase se budu u vás těšit u dalšího dílu u Flygunovy Minecraft výpravě. Ale nezapomeňte se taky dívat na moje další let's play na Half-Life Opposing Force, na let's play Half-Life Opposing Force a Black Ops. Taky na mé gameplay, kde snažím se dívat na různé hry. A taky se mě ptáte, jestli si s tebou můžu zahrát tohle. Přidejte si mě na Steam, nojono1, přidat si v přátele. Abyste si mohli přidat přátele na Steamu, tak musíte mít aspoň jednu koupenou hru. Tak, a mít ji na Steamu, takže jo, pak si mě přidejte jako nojono1, budu na vás čekat. A jak vidíte, že hraju nějakou hru, připojte se na mě kliknutím pravým a napojit a můžete hrát se mnou. Ale třeba si mi napíšete, hej, ty, Flygane, pojď hrát se mnou, teď hned, Team Fortress. Tak řeknu, fuck off USA a nepůjdu. Takže uvidíme se u příštího dílu na Flygunovu Minecraft výpravu a můžete se na příště těšit. K tomuhle partu čekám video odpovědi s vašimi killy. Takže se uvidíme zase příště. Čau.